stravu a že už teda nic navíc potřebovat nebudeme. Ale vzal bych tady ještě teda, pokud by bylo možný, teda ještě ten lapis, pokud bychom tam ještě potom něco enchantovali. No už víc lapisu nemám, což je opravdu hrozný. Tak jo, já myslím, že takhle teda to stačí, už nic víc sebou brát nebudeme. No ještě diamantový krumpáč, ten by se hodil. No a budeme vlastně hledat tady ten portál, který vede do Endu a zkusíme teda dohrát tady ten hardcore. Díky, že natačíš slepkou, není záč. Nemáš záč, kysenej. Tak. Omeno mod, kde jsi vzal ty sluchátka? Hele, tyhle si sluchátka normálně máš naozaj za 2000, jsou to hypercloudy a jsou to v podstatě jedny z nejlepších sluchátek, takže tady ten zvuk je opravdu libovej. Romine, já chcem Skype, jo, můžeme to zkusit za chviličku, že bych teda s někým trošičku i zahrál, ale ještě nevím. Tak vlastně, když teď zhodíme tady ten Eye of Ender, tak vlastně teď z tady toho oku nám ukáže směr, který musíme jít, aby jsme teda našli tady ten portál. Tak vlastně teď musíme pokračovat i tím směrem a možná někdy teda dojdeme.